Zdravím vás, vážení diváci u televizních obrazovek. Jmenuji se Evžen Jelito a dnes večer budu vaším moderátorem. Vítám vás v pořadu émických rozvážných odpovědí, neboli Péro! Drazí přátelé, dnešní díl je speciální. Slavíme totiž naše první výročí a to si zaslouží potlesk. Tak, ale přesuňme se už k našim dnešním soutěžícím. Představuji vám pana Vidláka Dana. Nazdár, čau mámo. Dále tady máme pana Pepíka. A poslední soutěžící dnešního večera je paní Věra. A omlouvám se, právě dostávám pokyny z režie. Paní Věra se dnes večer bohužel nemohla zúčastnit, tak nám sem za ní poslali náhradu. Ale dost bylo řečí, je čas soutěžit. A první volba jde za panem Vidlákem Danem. Tak, co to bude? Nazdár! Jo, a jo, tak teda... Kategorie řeky. Jaká je druhá nejdelší řeka Japonska, která se nachází na ostrově Honšu? Ty kráso. Jako? Já na řeku jezdím, jo, to jo. Ale japonský řeky, to ne. Ano, je to přesně tak. Je to řeka Tone a je dlouhá 322 kilometrů. Bod pro vás, pane Vidláku Dane. Jenom připomínám, že za každý bod můžou soutěžíci vyhrát až 10 000 korun. A u Japonska rovnou zůstaneme a představíme si naši první novinku. První novinky ze země zapadajícího slunce jsou pro hru Yu-Gi-Oh! Jako první vyjde ve čtvrtek 9. února nová korsada s názvem Photon Hypernova. Je to první korsada tohoto roku. Poslední korsada byla Darkwing Blast, takže tady byla slušná mezera. Ale to jste možná ani nezaznamenali v té hromadě jiných Yu-Gi-Oh! Produktů. Photon Hypernova představí z brusu nové karty pro archetypy z řady Yu-Gi-Oh! Zexal. A to pro archetypy Photon a Galaxy. Zářným příkladem takové karty je Number 62 Galaxy Eyes Prime Photon Dragon. To ale není vše. Na své si taky přijdou archetypy jako Chaos, Scareclaw, Tear Elements, Kashtira a další. Ale to není z Yu-Gi-Oh! Novinek vše. V druhé půlce měsíce se můžete těšit na nový structure deck Beware of Trap Tricks, a to konkrétně ve čtvrtek 23. února. V balíku najdete potřebné reprinty karet typu Trap Tricks a Trap Hole, které k hraní Trap Tricks archetypu potřebujete. Mimo tyto karty bude balík obsahovat i reprinty ikonických karet, jako Raigeki nebo Max C. Tak, pustíme se do druhého kola. Před minulým kolem jsme si nestačili představit našeho náhradníka. Tak tedy prosím, představte se nám v krátkosti. Čus, já jsem Dan s vánočníma ponožkama. No tak, to je krása. No není to krása, přátelé. Tak, máte možnost otázky. Tak já si dám kategorii Vanguard. Ano, kategorie Vanguard. Ach, to je jednoduché. Kdo nebo co je Vanguard? To je jednoduchý. To je karetní hra. Ale to je špatná odpověď. Pepíku, máte možnost odpovědi. Ano, přesně tak. Program Vanguard skutečně byl projekt Spojených států amerických na vypuštění první umělé družice Země. Máte bod. A my si řekneme o novinkách pro tu karetní hru, kterou neúspěšně hádal kolega s ponožkami. V pátek 3. února vychází pro Vanguard nová standardová sada s názvem Minerva Rising. Tahle sada se tak trochu vymyká ostatním standardovým sadám. Běžné sady v podstatě sledují děj anime Cardfight Vanguard Wildress a vydávají karty, které se v seriálu objevují. Tento set je ale výjimkou. Sada představí z brusu nové jednotky, jak je tomu zvykem, jako například Shoujo Doji nebo Arkhide. Ale hlavní tahák této sady je v tom, že přenese do formátu standard již známé postavy z minulých edic Vanguardu, které svou standardovou verzi nemají.
Karty se nevrací mechanicky jedna ku jedné, ale jsou naprosto nové. Jak vidno třeba tady na Luquier. Ta se z dračí královny stala mojí... teda dračí krotitelkou. Minerva Rising není první sada, která vrací staré Vanguard postavy. Naposledy jsme to mohli vidět v sadě Triumphant Return of the Brave Heroes. Ale tentokrát si pro nás v Bushiroadu nachystali ještě něco. A tím je specialitka Stride Deckset Chronojet. Jedná se o předkonstruovaný balík, jehož hlavní jednotka je Chronojet Dragon. Balík bude obsahovat 14 zbrusů nových karet a 5 reprintů. Jak název napovídá, tak Chronojet Dragon může takzvaně strajdovat. Což je mechanika ze starších Vanguard edic. Karta Chronojet Dragona je, co se efektu týče, identická jako jeho minulé verze. A ty tedy můžete s tímto balíkem použít. Ale v čem je toto zajímavé? Tento produkt bude legální na standard formátu, kde mechanika Stride zatím není a vlastně ani nebude. Alespoň v obecné rovině. Budou to umět jen tyto speciálně vybrané Stride Decksety a Chronojet je první. Takže pokud jste Vanguard veterán a Stride vám na standardu chyběl, tak se máte na co těšit. Tak, pojďme na třetí kolo. Na řadě je soutěžící Pepík. Ano, pojďme na kategorii film. Jak se jmenuje kreativní dětská filmová soutěž v Uherském Hradišti? Pepík neví, to jsem překvapen. Bydláku Dane, chcete odpovědět? Co, já? To jako můžu, jo? Pecka. Ano, přesně tak. Je to soutěž Pecka film a minulý rok proběhl již 12. ročník. Máte bod. A my si řekneme něco o naší filmové novince. V pátek 3. února vyjde nový starter deck pro One Piece s podtitulem One Piece Film Edition. Tak jo, já to rovnou přiznám. Ten název je pěkně blbej. Ono se to tak jmenuje, protože jsou tam na kartách zachyceny postavy z One Piece filmů. A stejně takový mají karty typ. Z funkčního hlediska se tomu nedá nic vytknout. Chápu, kam ti mířili, jen mohli vymyslet trochu atraktivnější název. Jinak se jedná o celofialový deck, takže nabídne podporu jen pro fialové balíky. Hráči ostatních barev si musí počkat na nový set. Tak, máme tady čtvrté kolo a jdeme na další otázku. Vybírá pan Bydlák. Tak já si dám... digitál. Otázka je jednoduchá. Je na světě víc televizí nebo mobilů? Mobilů. Ale to je špatně. Dane s vánočníma ponožkama, máte možnost odpovědět. Tak to je asi jasný, ne? Tak musí být víc televizí. Ale to je taky špatně. Pepíku, chcete odpovědět? Ano, je to přesně tak. Odpovědí je, že nevíme. Ne, skutečně, na světě je tolik mobilů, my to tady v redakci nemůžeme všechno počítat a tak jak máme vědět, čeho je víc nebo míň. No. Máte bod, Pepíku, a my se pojďme podívat na naši digitální novinku. Konečně jsme se dočkali nových Digimonů. V pátek 17. února vyjde nová sada s názvem Dimensional Face. Sada bude obsahovat 112 karet, z toho dvě karty budou Secret Rare. To je plus minus takový standard. Sada bude obsahovat několik postav a jejich Digimonů z herní série Digimon World. To můžeme vidět na ilustracích některých karet. Na kartách se také poprvé objeví Digimoni Vemmon, Snatchmon, Destromon a Galacticmon, které můžete znát ze hry Digimon World 3. Dimensional Face má ale ještě několik perliček navíc. Tak například v této sadě vyjdou 3 reprintnuté karty z minulých setů v novém Alter Art provedení. Jedná se o karty Ulfor Speedramon z BT2, Machindramon z X1 a Mastemon ze starter decku Parallel World Tactician. Nutno podotknout, že ty alter arty vypadají fakt suprově. A to není z reprintů vše. K oslavení druhého výročí hry proběhlo mezi hráči hlasování a 10 vybraných karet z minulých sad vyjde v novém alter artu v této sadě. Jedná se o karty jako Seraphimon, Metal Tyrannomon nebo třeba Hexeblaumon.
Vypadá to, že Bandai začátkem nového roku trochu šlápl na plyn, protože zatím to vypadá na velmi silný rok pro fanoušky Digimonů. Tak, pane Dane, s vánočními ponožkami. Blížíme se do finále a zatím to s vámi nevypadá nejlépe. Máte přesně 0 bodů, zatímco vaši soupeři se drží tělo na tělo. Třeba se to ale změní s další otázkou. Jak volíte? Temple Bost. Máme tady dnešní tajnou kategorii a to je kategorie blbosti. Tak jdeme tedy na to. Co váží víc, kilo peří nebo kilo železa? To je asi zase další chyták, že jo? Vážej stejně. Ale obávám se, že to je opět špatně. Pepíku, máte možnost odpovědi. Ano, přesně tak, kilo železa. Každý normální člověk přece ví, že železo je těžší než peří. Tak, a my nebudeme váhat a půjdeme se podívat na poslední novinku dneška. A naší peckou nakonec je jako tradičně novinka pro Magic. Tou je tentokrát nová standardová sada Phyrexia All Will Be One, které se dočkáme hned začátkem měsíce, a to v pátek 3. února. Zase to je takovej ten divnej release jako minule, kdy vlastně oficiální release datum je až 10. února, ale reálně to opravdu vyjde už 3. února. Ale zpátky k sadě. No co víc dodat? Konečně jsme zpátky na nové Phyrexy. První nápověda toho, že se opět podíváme na Phyrexy, nám byla odhalena skoro před 2 lety, a to 5. února 2021, kdy vyšel Kaldheim a v něm se objevil Praetor Warinclex. Od té doby jsme se s Phyrexí setkávali stále častěji a v posledních několika setech už bylo jasné, že návrat na novou Phyrexy, tedy domovskou pláň Phyrexie, je nevyhnutelný. Konflikt s Phyrexí vrcholí a je na čase rozloučit se s několika našimi hrdiny a přivítat je do světa phyrexijské dokonalosti. Podle spoilerů to vypadá, že si někteří planeswalkři řekli, že na té Phyrexi možná něco bude. Teda, asi si to neřekli moc dobrovolně, ale co už. I'm in danger. Co se hratelnosti týče, tak se vrací Poison Country z původní Phyrexie. Ale nevrací se mechanika Infect. Místo toho je nahrazena mechanikami Toxic a Corrupted. Mechanika Toxic má k sobě vždy přidané číslo a pokud bytost udělí hráči poškození, tak dostane tolik poison counterů, kolik říká právě hodnota Toxic. Takže hráč nejenom že přijde o životy, ale také dostane poison countery. Zajímavý twist na starý dobrý infekt. Jo, jinak, pokud hráč nazbírá 10 poison counterů, tak prohrál hru. No a mechanika Corrupted funguje tak, že se aktivuje, když má soupeř 3 nebo více poison counterů. Konečně se taky dočkáme posledního praetora, Elesh Norn. Ta vyjde rovnou v CCA hromadě možných verzí. To si v Hasbru asi řekli. Co je lepší než jedna Elesh Norn? 1 milion verzí Elesh Norn! $1 million. No prostě, jestli jste sběratel, tak tady s tou sadou se máte na co těšit. Nebo netěšit, těžko říct. Máme tady normální verze, borderless verze, borderless concept verze, borderless icor verze, borderless manga verze, phyrexiánský karty, do toho foily, step and complete foily a nakonec oil slick raised foily, který ale vyjdou pouze v completed edition bundlu, který vychází o měsíc později, a to 3. března. No prostě je toho plná pr***. Nakonec snad jen zmíním to, co je asi každému zcela očividný. Phyrexia je prostě boží. Ten styl je prostě krásně, divně úchylný a ilustrátoři to tady roztočili na 110%. Všichni jsme od toho čekali vizuální jízdu a té jsme se taky dočkali. V této kategorii jasných 10 z 10. Před začátkem finále si dovolím připomenout sponzora dnešního pořadu a tím jsou Danovi dudlíky, ty nejlepší dudlíky pro vás a vaše mazlíčky. Já sám jsem jeden dal mé manželce k našemu výročí a naši domácnost to stišilo hned o několik decibelů. Protože mě opustila! Milí soutěžící, nastal nám čas finále, kam postoupí pouze jeden z vás.
Aktuálně vede soutěžící Pepík se 3 body. V těsném závěsu je soutěžící Vidlák Dan se 2 body. A Dan s vánočními ponožkami má 0 bodů. Do finále se tedy dostává... Dan s vánočními ponožkami! Co? Ve finále můžete své body znásobit a proměnit je na peníze. Tak je přece jasné, že tam pošleme soutěžícího, který se ani nedovede zavázat kaničky u bod. Ještě než přistoupíme k samotnému finále, pojďme se podívat na shrnutí událostí za únor. Od pátku 3. února do neděle 5. února se budou konat pre-release turnaje pro Magicovou sadu Phyrexia All Will Be One. V pátek nás čeká první run a v sobotu a v neděli další 2. Neděle dopoledne se bude hrát ve formátu Two-Headed Giant. Jelikož nám vychází nová Digimon sada Dimensional Phase, tak jsme si pro vás již tradičně přichystali pre-release turnaj a ten se bude konat v neděli 12. února. V sobotu 18. února se u nás odehraje finále Pokémon Najada Cupu. Je to poslední z 6 turnajů, který rozhodne o celkovém vítězi ligy. Takže pokud vám chybí body, nebo vás zajímá, jak takový turnaj vypadá, tak rozhodně přijďte. Den na to, v neděli 19. února, se u nás bude konat Legacy European Championship Qualifier pro hru Magic. Ten se tentokrát bude hrát ve formátu Sealed Deck. Bude se hrát se sadou Phyrexia All Will Be One. Vítěz turné se kvalifikuje na Legacy European Tour. Kromě boosterů a kreditů jsou také pro hráče připraveny proma. Top 8 hráčů si odnese promo Think in the Ice a vítěz si navíc odnese toto promo ve foilovém provedení. Pro prvních 24 hráčů je připravené promo Mystical Dispute. V sobotu 25. února bude další Magicový event, a to Store Championship. Ten se bude hrát ve formátu Pioneer. Hráči budou soutěžit nejen o kredit, ale i o proma. Za účast hráči získají promo Annex Sentry, top 8 hráčů si vybojuje promo Memory Deluge a vítěz si navíc odnese promo COD Fire of Resistance. V únoru se můžete těšit na další Magicový pub quiz, který se bude konat v hospůdce u Habásků na Žižkově. První pub quiz jsme spustili v prosinci a byla to paráda. Pokud chcete předvést, že o Magicu skutečně víte první poslední, tak se jedná o akci přesně pro vás. Více informací ke všem událostem najdete na stránkách naší herny herna.najada.cz. Všechny produkty z videa najdete na našem e-shopu. Tak, máme tady finále. Jste nervózní? Ani ne, nemám žádný body k znásobení, tak je to snad jedno, ne? Přesně tak. Tak pojďme tedy na to. Naše poslední soutěžní otázka je spjata s naší Magicovou novinkou. A otázka zní, kolik verzí má Aleš Norn v nové MTG sadě Phyrexia All Will Be One? No, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že to bylo 8. To je... špatně! Správná odpověď je až moc! A s touto peckou se s vámi loučíme, dámy a pánové. Tento díl byl opravdu napichovaný novinkami. Děkuji našim účastníkům a děkuji především vám za vaši roční přízeň. Pokud se vám tento díl líbil a dozvěděli jste se něco nového, tak dejte like a klikněte na odběr a zvoneček, aby vám neunikl ani další díl. Tohle bylo Péro, já byl Evžen Jelito a přeji dobrou noc! Aby vám to, pane Dane, s vánočními ponožkami nebylo líto a protože máme to výročí, připravili jsme si pro vás cenu útěchy. A ta je přímo tady, v této krabici. Za 3, 2, 1! Hej! Dělej! Já jsem tam zapomněl udělat díry na dechání. Krucifix. Ježiši, co to je? No spíš, co to bylo. Co je stripter Dan? Some time later.